Tak. Dobré ráno, přátelé, my vás zdravíme, my vás vítáme. A dneska máme 31.10., to znamená Halloween. Veď? Ano, ukaž, co máš určitě. Přátelé, vidíte to? To je dýně, taková ta překlíšková dýně. Ano, to jsme včera koupili v Teddy, viď? A to, Anička, to ne, dneska bude barvit, že? To není obrazová, ale je tu taková malovací dýně pro děti, aby tam mohla malovat. Jednou, malovací dýně pro děti. Tady někdo teďka vypadly barvy, ano, byly to takové ty tři barvy. Tam to je tetec, mami. A štětec. Genau. Ano, tím můžeme malovat. Mami, budeme to zapáhnit. No, a to budeme ale malovat asi dneska s Tereskou a s Kačenkou dole, protože my jsme dneska, přátelé, uděláme takovej výtvarný den, ano. Ale až teda výtvarný odpoledne. Víte, teďka si můžeš ty dělat něco jiného tady. Maminka ti taky něco ještě přinese jiného, ano. A tohle to nabarvíme dole, protože holčičky vlastně básní s maminkou a s Kačenkou vždycky dole u velkého stolu, dáme tam podložku, mami, a tam nevadí, když se třeba vyjde u barvy nebo tak. No. Budeme se zapáhnit. No, ty máš ty lepenky, vy, samolepky. Tuhle to byla dobrá koupě, přátelé, my jsme to koupili včera ještě jednou. Dále tady máme šuplík plný básnění, ano, samolepky. Ty máš ty básno. Co ty potávají? Halloween samolepky, no. No a tak dále. Vidíte to, jo, holky takhle vyrábějí z toho všechno možný. No, tadyhle vidíte. A to jsme vlastně právě lepili i takhle to okýnko. Jako deko. Takže Terezička s Aničkou si budou hrát, ale Tereska ještě teda leží. Tady, budeš taky si báslit? Co? Tereska má taky tu dýni, jak vidíte. Potom si to teda rozbalí, ono to stálo 2 eura. Mami, budete mnou báslit. Počkej, ještě ukážu našim divákům tady. To včera holky vyráběly. Ano, to je taky Halloween kolo. Oni to oblepili těma izolepama. No, jsou takovýhle. Barevný, ale takový jako jemně průhledný. To potřebuju, mami. A já bych ti mohla dát nějakou novou čtvrtku a mohla bys si zase básnit další kolo, to už je hotový, co říkáš ty? Takže přátelé, Tereska už je taky z hůru. A když jsme rozbalili tyhle ty nůžky, ano, jsme včera koupili, ano. Nůžky plus nástavce, dohromady je vlastně 8 těch nástavců, jak vidíte, ano, stalo to 8 euro. A vy můžete dělat různý vzory. Tady třeba jsme udělali jeden vzor, tady vlastně máte znázorněný ty různý vzory, který vlastně můžete používat. Ano. A na tom nástavci jsou vždycky ty vzory vidět, třeba tuto je vlnovka klasická, ano. Modrá, tady jsou takovýhle, taková voda, jakoby, ano. A tak dál, no. Takže tak, víte, takže holky taky budou používat, no. A já si jdu dát zatím kafe a jdu udělat něco k jídlu, pomalinko k snídani, jo? Přátelé, táta akorát jel s naší Tereskou do banky a potom ještě do Lidlu. Říkal, že koupí pečivo, protože jsme včera zapomněli koupit rozpěkací housky, no. A já jsem včera vám zapomněla ukázat toto. To jsou chrániče na brusle. Já jsem koupila Kačence. Ano. Ale to zkusit, taký to je. Taký jsou, jak budu pasovat. Anička zůstala se mnou doma, my se půjdeme, já se budu odsprchovat. Anička se bude se mnou doma, tak říkala, že bude doma, veď? Venku prší jinak. Počkejte s Edim, jo? To jsem vlastně vám ukazovala tady, jak máme ty lyže postavený, ano. A tady máme brusle. Tohle to jsou vlastně brusle na led. A tady vzadu máme kolečkáče. Tohle jsou Kačenky. Ty krasobruslavský, ano. Ale ona chce vyzkoušet tyhle ty pohonzově, ty hokejový. Takže na ty já vyzkouším teďka ty chrániče. Posuje to úplně perfektně, vidíte to, jo? To je bomba. Jak vidíte, na tyhle ty krasobruslavský vypasovaly ty chrániče skvěle. Takže ty chrániče pasují fakt krásně. Tuhle tu tašku můžu dát tady dovnitř. A říkám si, že ještě koupím teda jednu. A nejradši bych jsem koupila tyhle ty hadrový chrániče na ty brusle i holčičkám. Protože tam ty nacvakávací, co tam byly původně. Ty jsou zara špatný, musím říct. Dáme tašku. Ano. Já se jdu teda osprchovat a potom se uvidíme teda. My jdeme s Kačenkou, s tím malým autem dneska na technickou. Táta říkala, že budeme s holčičkama. Tak dneska jsme to přijeli a přivezli toto. To je takový slime, který se papá. No, neslyším. Ne.
Přátelé, jak vidíte, vlastně mám hotový, zvládla jsem to super, akorát, že mi taková telefonovala paní z doučování, my jsme zapomněli na doučování, tak teďka tam jedeme, teda Kačenka přijde trochu později, nedá se nic dělat, no, a já půjdu teda sama na tu technickou, proto jedeme tím malým autem, nebo tím velkým, ups, nejde to tady. Ano, přátelé, takže se uvidíme, asi pravděpodobně tam. Takže přátelé, mám po technické prohlídce, ano, samozřejmě to neprošlo, má tam, je tam pár chyb, musíme to dát teda tomu našemu servisákovi, aby to dalo kopy. Takový menší věci mi to přijdou, jako já nevím teda, například nám nesvítí světýlko nad poznávací značkou, pak se musí seřídit nějak ty brzdy, takže tohle taky a pak je tam ještě něco, jo, airbag nějak špatně ukazuje, tak to taky, no, takže takový jako to věci, tak uvidíme, no, je. Co nám řekne servisák, jako kolik to bude stát, jestli se to vyplatí. Ale v každém případě, jinak cena, přátelé, tady za tu technickou, je 139 euro. Mám tady mouchu. A Kačenka by už měla pomalu jít, ona je 27, to 3 minuty končí. Mě většinou končí ve 25, když ty vyhodí tu mouchu. A jestli chcete, tak já to tady připravím a můžeme dělat ty dýně, jo? A malovat spolu všichni dohromady. Ani ty, abys nespadla, víš co? Abys. Jo, mami. Tak. A mandarinky jste koupili dneska s tátou? Jo. O, mami, my máme to hezký. Tak a teďka to máš akorát. Víš to? To z bůtoru? Tak, takže přátelé, jdeme kreslit. Zmenšili jsme podložku. Tuto je původně podložka z IKEA, která je na zem, pod židli, ano. A ona byla moc široká, tak jsme ji ustříhli. Nejdřív jsem přinesla tady pílku, že ji uřízneme, ale to nejde, ona začala praskat. Tak jsme prostě museli nůžkama, vidíte, jak to praskalo. Tak jsme museli nožem, tak to teda klasicky stříhnout. Budu mít asi mozoly sice. Takže Halloween nám začíná preclíčkem a dvouma dýněma. Tak holky se do toho pustí, ano. Já budu mít druhou. Ano, tři barvičky, oranžová, hnědá a zelená. A jsem zvědavá, která z vás bude mít hezčí dýni. Tak já už to dám. Takže hurá. Já jsem jenom maso ze včerejška, tak dělám omáčku a rejšek tomu bude. I pro to omáčku. Takže tak. A viděla jsem ten obrázek, co Kačenka malovala už dřív. Tak jsem si říkala, že ho vybarvím. Kačenka říká, že to je nepovedení, ale mi se líbí docela. Tak přátelé, byli taková kolednici, tak jsme jdou taky nějaký bombony. A teďka zvonili už další, protože se to netrhne. Holky už taky říkali, že by chtěli jít, ano. A já Kala dodělala teda rýži, ještě musím zaustit omáčku a chci se s vámi rozloučit, no. Uvidíme se, možná už i zítra, nevím ani přesně. V každém případě teďka už tím musím stříhat, ano. Holky se nají a půjdou pomalu do postele. 6:45 až. Takže tak, mějte se hezky a ahoj.
Tady, když se udělej, jdi za kačkou nahoru a jdíte hrát chvilku na tu kytaru, jo? Tak, omáčka je hotová. Rýže taky. Počkej, takhle jsem mendla. Rýžce, ale musíš ještě foukat, jo? Je to ještě horký, jo? Naber si vždycky malinko na žičku a foukej, jo? Platí, aby si se nespálila. Už mám hotový jídlo, jestli chcete. Vy jaká hrajete, že? Ladička, kde to naladí? Ladička je... Já už vám to randám, jo? Kači. Ahoj přátelé, já vás zdravím. Dneska už je 1.11. tři jedničky. Já jsem dneska uklidila, tak nějak, ano. Proč je zaplý ten krb? To zase holky jsou zvyknutý, no. Uklidila jsem, ano, sestříhala jsem jeden vlog pro vás a teďka jdu teda něco udělat s tím skleníkem. Holky jsou zatím venku, táta taky se psem. Ano, teď Kačenka říkala taky, že přijde. A já si musím teda přezout, protože mám ještě pačkory. Ano, chci zazvat skleník a chci pověsit ty světílka, co jsme taky ještě s Kačenkou nestihli. Takže pojď to s máme. No, tady je táta a holky na trampošce. Tady mám vlastně připraven ty jahody. Tady musím dát do skleníku. Ano. A spoustu listů. Tak, takhle vypadá náš skleník. A jiné katastrofe. Jaký tady ještě velký okurky narostly. My jsme tady totiž už nebyli měsíc, ty vogo. Podívej se těch okurek, táto. Vidíš, tohle je velikánská? Tady dokonce rajčata byly, hele. Takže tak, ano. Takže to musíme, všechno to musíme vyhodit, no. Takže možná by bylo nejlepší sem vzít tu popelnici, viď? Máme hotovo, viď? Jo. Vyklizeno, takhle máme připravené jahody. A takhle vypadá skleník. No, no, je to všechno vytrhaný. Jo. Tady máme ten plevel, ano. Ano, a teďka tady zasadíme ty jahody, zaléme to a necháme to tady do jara. Pak by se to přesadilo někam ven. Uděláme záhon, buď tady, asi tady, no, dáme ty jahody. Nevím přesně, asi jo. Tam bych to chtěla totiž zrušit. Takže to uvidíme, no, ale v každém případě nechci, aby úplně pošli. Tak to vypadá. Takhle jsou ty čtyři malí květináčky a takhle dva ty velký. To se potom ale samozřejmě rozsadí na jaře, jestli to vydrží teda. Tak máme tady trošku plevele, ale v pohodě si myslím. Tak. Teďka už jdeme zalívat. Anička už nabírá vodu. A já taky. Holky si tu hrajou. Kači, obleč se. Pojď. Tak, přátelé, pomalu se stmívá. Ano. My budeme natáčet teďka videjko s holkama. Takže jsem si připravila už materiál. Tady mám taky materiál. Ale nejdřív ještě s Kačenkou pověsíme světýlka. Ani, jo? Chceš se koukat? Takhle můžeš koukat tady odsaď, jo? Kačenka už je připravená. Tady máme Kačku, ta už je připravená. Veď? Ahoj. A štafle tu máme. Já to nechám takhle zavřený a ty můžeš koukat. Takže máme hotovo. Zvládli jsme to s Kačenkou. Teďka to jdeme zkouknout ještě zvenku, jak to vypadá. Ano. Tak, vezmeme si sebou tadyhle ten žebříček. Tak holky už čekají. Jaký je to, Ani? Dobrý. Udaký. Tram, tram, ta. Uá, to je hezký. Ty se tam nelud, milý. Je krásný, vy. Ukáž mi, moje miminka. Ahoj. Ahoj, přátelé. Máme následující den. A chystáme se na brusle. Ano, dneska jdeme poprvně bruslit s holčičkama na led. Ano, do Waldkirchenu jedeme. Venku je nádherně, vidíte to? Dneska máme taky 21 stupňů. Je hezky. Wow. Ano, takže my s Kačenkou jdeme pro brusle. Tady jsou Kači, už jsem přece přendala všechno sem do domečku. Kači, co jsi si to vzala? Ty nejsi popelka. Kačka. No, takže tady v domečku, jak víte, máme vlastně všechny brusle. Ano. A takhle vepředu. Tak vem celý ten koš, ne? A pak se zase vrátíme. To je rozumný. Co? Pak to sem odneseme zpátky.
Mhm. Tady už čeká. Tak, jak vidíte, tady máme všechny naše brusle. Táta teda nemá, ale ten se mě brusit nebude. Že? Ty budeš asi tu těch, ne? Nebo tu těch chrči? Asi tu ty chceš vyzkoušet, jo? Tak tu ty víš, jak se do něk bruslí, no. Víš? A kdyby si chtěla, tak ti to potom můžu přehodit. Víš? Si můžeme přehodit. Dobrý, tak vyzkoušíme, dáme to do těch batohů. Já jsem připravila, přátelé, ano, tyhle ty dva batohy. Jeden bychom dali asi Aně, jeden Teresce. Ještě nevím. A ty bys si vzal asi ten černý, nebo to uděláme. Jinak přátelé, včera jsme natáčeli videjko na tyhle ty krásné medvídky, podívejte na to. Máme dva, ano. Anička má takhle s korálkama kolo krku, aby si je poznali. Takže takhle, ano. A Tereska, ukaž medvídka, jakýho si dostala včera. Podívejte na to. Je to přímo od Cop Creation, medvídek Baby Born, ano. A je už od 0 roku, takže by to byl krásný dárek. Pokud nevíte co, pro novorozený miminko, tak jako si myslím, že super dárek. Takže jdeme to naplnit. Já jdu ještě po ten baťoch tvůj černej a jdeme na to. Mám připraveno, ano. Kačenka batoh, Tereska, Anička a maminka. Máme všechno. Vzala jsem pro jistotu i šátek na krk. Vzala jsem chrániče na kolena holkám. Holky ještě hrajou na kytaru a já za chvilku půjdu zbudit tátu. Teď se na chvilku natáhnul. On dneska byl na té rehabilitaci první, ale říkala, že super. To je těžký. Co je těžký? No, tak potom to je, se to naučí zase. Ano, a holky takhle na sobě teda mají. Je takový ten lyžařský overálek, ten horní tile, ten horní díl, ano. A Anička má na zádech medvídka, my? Mami, můžu pokrytace dít. Medvídka si můžeš s sebou vzít, ale ne toto, jo, to vníc to ne. Hodně špůl. 1, 2, 3, 4. Tak přátelé, vyrážíme. Holky už jsou v autě, ano. Mají sebou svoje krásné medvídky, ano. Medvídky máme sebou. Kačenka má telefon, místo medvídka. A jedeme, no, veď? Vymachem. Tak přátelé, jsme na místě, jak vidíte. Tady je vlastně, bazény jsou tady, koupaliště venkovní. A tady je vchod na zimák. Tato šla na toaletu, ano. Jsme tady prvně, takže jako nic moc ještě nevíme, ale my se zorientujeme. Takže takhle to vypadá. Co? Jdeme si přesunout tam na lavice, pojďte. Co říkáš? Líbí? Jinak se přátelé platili pouze 10 euro. No, kde, maj to. Halo. Kačka, kačka, kačka. Tery, Ana, máma, tady je máme. Thank you.
super. Bye. Bye. Kom. Tohle snad není pravda. Tak přátelé, tady je tátovo práce. Tu ta Karol Štuba. My čekáme. Ano, táta se šel ještě domluvit, jak bude dělat. Teďka příští týden, protože už půjde do práce. Jinak dneska právě říkal na té rehabilitaci, jak byl. Takže prej super, že fakt je šikovná. Ta paní s tím pánem, co to mají tady tu fyzioterapii u nás. Ano a co jsme to ještě říkali, potkali jsme jako jednu naši známou, ta dělá tady v tom Waldkirchenu krasobruslení. Ano, Kačinka potkala spolužačky, viď? No, tři. Tři, já myslím dvě? Tři, protože jednu jsem potom ještě našla. A to je rozsvítilo, byste mi lepší viděli. To byla Hana, mami. Ano, Hana. A Hanu jsme potkali sousedku a ona tady vlastně bydlí ve Waldkirchenu, viď? A chodí na to krasobruslení. Mhm. Takže docela už umí některé věci, viď? Holubičku jela a nějaký ty věci, viděla jsem? Holubičku. A nějaký ty věci, jako docela šikovná, no. Říkala, že už dva roky to dělá to krasobruslení. Tak jako u nás to taky je, tak to se zeptáme, jestli náhodou by nechodila Tereska. Ježiš. Možná i Anna, ještě nevíme prostě. Zeptáme se na to. A u nás je lety až od 11. Takže jako uvidíme, no. Takže jo, přátelé, takže pro dnešek to bude asi všechno. Mějte se krásně, schválejte básně a uvidíme se příště. Čusí, čusí. Čusí, čusí, pára, pára.